Tak já vás zdravím, přátelé, doufal jsem, že se uvidíme trošku dřív, že si trošku víc užiju tenhle podzim, ale poslední týdny u nás strašný hell, předělávání baráku a stěhování a furt nejsme venku, ale už je to nekonečný. Takže mám teďka možnost vyrazit na 2 noci k vodě, takže neváhám, i když teda, jak jsem říkal, věřil jsem, že podzim si trošku užiju, ale nakonec včera tady napadlo tak 5 čísel sněhu, takže už to bude vyloženě zimní rybařina, už je mrzlo, před týdnem asi -8, -9, takže fakt se to už přehouplo do toho zimního chytání. A mě čekají teďka 2 noci na Labi. Včera jsem se volal s Ráďou Pinkavou, klasicky jsme řešili co a jak, protože jsem se chystal tam za ním. A tak jsme včera si volali a řešili nějaké možnosti kam, jestli tam ještě to místo bude dobrý nebo ne. A nakonec jsme to tak nějak všechno zhodnotili, že to tam prostě pojedu zkusit. Je to takový pade na pade, buď tam ta ryba bude nebo nebude. Já udělám maximum pro to, abych udělal nějaký záběr a chyt třeba nějakou pěknou rybu, abych to tam konečně prolomil nějakým pořádným seletem. Takže uvidíme. Jdu si připravit krmení, nachytat si věci a zítra bych chtěl tak nějak odpoledne vyrazit. Pravděpodobně dorazím už za tmy, ale v tomhle ročním období to tak prostě je, takže jdu si to nachystat, co nejvíc přichystat, abych měl prostě co nejvíc věcí připravený a mohl jsem hned po příjezdu začít chytat a věnovat se tomu na 100%. Nedávno dorazil i balíček, ani jsem nestihl to vybalit, takže teď se na to konečně mrknu, jenom jsem se podíval v rychlosti. Nový čepky, 1 pro mě, 1 pro Kačinku, ta bohužel se mnou nemůže, úplně nám to prostě možnosti nedovolej. No a objednal jsem tu pecku, tohle bude teďka pro zimu pro mě asi číslo 1, takže jsem na to strašně zvědavý. Dal jsem i rozpustky do té studené vody, takže mám tady nějakou novinku, Marťas mi přibalil, tak to pomrknu taky. Samozřejmě už mi docházely moje oblíbené popky, mám tady nějakou tekutou potravu, takže všechno to postupně, máme těsto, pojedu prostě atraktivní jemný krmení, takže prostě uvidíme. Mám tady krmáky, takže si opravdu udělám nějakou směsku a postavím to asi na popce, prostě na banánový esenci a na těch nových krmácích a na té sakatě. Na to jsem fakt zvědavej. Tak já si napůlím nějaký boilies. Pak tam dám určitě tady mix těch malých peletek. Ty jsou hodně jemný. Musím ještě koupit nějaký partikl, protože to jsem zapomněl objednat, což mě štve, protože ten partikl od Bad Carps je jako skvělý. Tam ty kousky těch krevet, to je dokonalý. Jsou tam všechny možný zrna, nějaký ječmen, a takovýhle nějaká pšenice, kukuřice, řepka. To je fakt super, takže to mě jako mrzí. To jsem prohloupil, takže budu muset někde koupit nějakou klasickou kukuřici, možná nějaký tygřáček, jestli někde vyhrabu, tak bych dal pár kousků a chtěl bych to postavit opravdu na takovýmhle jemným krmení, hodně atraktivním a pak to samozřejmě napálím tím naturálem, protože to je jako bomba. Napůlím si samozřejmě i ty krmáky ananas banán. Musím říct, že jsem našel nový způsob, jak používat ten hack, protože mě už to vždycky pak bolí palec. Jako takhle v zimě, jak ty koule jsou samozřejmě o to tvrdší. Já to mám všechno vždycky venku, takže je to trochu promrzlý. Ale jde to úplně libově a je to jako mega pomocník, jo? Že fakt za pár minut mám napůleno prostě kilčo 2 a myslím si, že to je na tu řeku úplně ideální, kor takhle v zimě. Tak. Tak, já si nechám nějaký paletky ještě do pevka. A teďka přichází čas na tuhletu pecku.
No tak tohleto, přátelé, to je dokonalý. Tohle vypadá fakt hezky, jako. A oni to teda taky famózně. Wow. Tak tohle je petelice, jako. Zase musím vyfotit do storíčka. Tak jo, ale to si dáme na zpomaleňáček. Tak jo. Tak, tady se dám ještě tohle. Bad Smoke. Strašně jsem si tohleto oblíbil. Myslím si, že teďka tu zimu by to i na té řece mohlo opravdu zahrát. Yes. Tak, já jsem tam našel ještě metoďáček a tady ten stick mix. Takže to tam šoupnu taky. Ten jsem asi ani nenačal. Takže to bude takováhle premiérka do tady té čalamády, jak říká Marťas. A uvidíme, co to udělá. Tak, to nevypadá vůbec zle. Tak. Ale stick mix dám asi jenom na tu sakatu a tady dám Mickeyho, protože ten je sladký, tak budu držet trošku sladkou a masovou příchuť. A uvidíme. Tak. Tak, málem bych zapomněl i sem švihnout tuhletu fluopecku. Tady to bude sakata. Tyjo, to voní takyhle. To je jako úplně zas jiný styl, protože ten česnek tam cítím. Tak. Tyjo, to jede. To jede bomby. Jak to míchám, tak to voní jako prase. Tak přeci jen jsem našel ještě partiklový mix, už teda zbyteček. Je to takhle z poslední akce, takhle vyloženě začnu, no co jsem krmil. Myslím, že tam mám kuličky Mickeyho. Jo, to vypadá na Mickeyho. A mám to už vlastně mixlí. A tady mám jolovo, výborně. Takže to je fakt takový zbyteček jenom. Mám to už hodně naředěný tou kukuřicí. Tady jsem to ještě na to, ale tady jsou ty zrna. Říkáme tam i krevetka prostě, jo. Samozřejmě jich tam není půlka, ale je to jako za mě velká paráda. Jo, tygřáček, kukuřice, řepka, ale tady máme kousek krevetky. Jo. Takže fakt pecka tady. Nějaký další zrna, to ani přiznám se nepoznám, co je. Takže tohle je petelice. No, takže to tam přimíchám a přemýšlím. Tady tam mám trošku víc. Ne, tady toho mám trošku víc. To je ten ananas banán. Ale
Jo, dám to sem. Tak, ale. Tímhle asi budu krmit víc na volné vodě, takže toho budu mít trošku víc. Každopádně, jak jsem to teďka otevřel, tak ten česnek z té sakaty teda, to jede. To je pak fakt pecka. Takhle. Jo. Krása, já myslím, že akorát té kukuřice není moc. Krásně to takhle jako osvěží. A no jo, to jo. Tak. Tak já už frčím na sever. Všechno jsem vyřídil. Je 12:30, takže je čas úplně krásný. Nakonec jsme to všechno přizpůsobili, Kačenka byla, ta to viděla, jak už jsem úplně na nožích, na jehlách, no jak se to říká, že prostě už fakt potřebuji tam být a vědět, že tam nikdo nesedne, nepřijde z lodí a podobně, protože jedu zase na to naše prostě místečko, na to naše skvělé místo, doufám a věřím, že to tam třeba tentokrát prolomím, nebo to bude taky úplně čistý průstřel, v tomhle počasí to může být úplně lehce. Jsou nějaký 4 stupně, dneska bylo v noci celkem mráz, bylo jasno, což si myslím, že na tu zimu není úplně ideální, ale má se to zase měnit, zase má být změna, no tak uvidíme. Každopádně klasicky se tam potkám zase s Ráďou Pinkavou a tentokrát tam máme fakt takový jako special plán vymyšlený. Ráďa tam jede svůj videoprojekt jako mega hustý a jsem strašně rád, že zase prostě mi dal echo, info a že se mnou podělil a tak nějak společně tomu jdeme naproti, abych tam konečně trefil nějaký zvíře, no, tak uvidíme. Jsem vybavený, dodávku jsem tak nějak našťouknul ledabile, nechal jsem tam sedačky, dětský, všechno, nebyl moc čas, je to fakt takový jako narychlo, byl jsem rád, že jsem si včera mohl zabalit, připravit ty věci, asi 3 hodiny mi to trvalo, než jsem si tak nějak všechno jako vyladil a různě našel a tak, takže jsem strašně rád, že jedu, bohužel sám, ale těším se i tak strašně, takže vzhůru do toho! Tak, já už jsem na známém naloďovacím místě. Čul mám nafouklej, takže ho dám na vodu a hurá to naložit a vyrazit. Tak, pěkně to klouže. Tak. Teďka mi došlo, že vlastně jsem jel na sever a u nás sněhu jako blázen a tady u nás sněhu jako blázen a tady není památky teda, ale to je fuk. Samozřejmě by to bylo fajn, kdybych něco chytil. Tak, vypadá to, že se vyjdu krásně. Už jsem dlouho nejel na malém člunu takhle sám, tak jsem si nebyl úplně jistý. Opla! Tady mám ještě místečko, to využiju, ale myslím si, že úplně na klid. Tady mám rezervu jak prase. Tak. Tady můžu ještě být neopatrný, házet věcma, ale jakmile tam přijdu na místo, tak chci být opravdu co nejvíc potichu. Opravdu žádný hození prostě s ničím. Fakt jako pomalu, v klidu, potichu. I se budu vyloďovat pravděpodobně na jiném místě, než jsem se vyloďoval dřív. A chci opravdu tam přijet prostě úplně v tichosti, v tajnosti. Tohle je strašný. Tak. Ale můžu dát sem. Tak. Takhle. No. Tak, mě spacák, říkám, ježíš, rychle, než se to nacucá vodou, ale jasně, ještě to vymáchám. Ale
nechtěná, ale krásná ukázka toho, jak tyhle ty obaly fungují. Pecka. Tak, vše by mělo být dobře připevněný. No ale biváček, ale ten vypadá, že drží, ten chytil. Ten jsem chytil tady, tohle je nejdůležitější. Tak, ještě poslední kontrola, přece jenom popluju kus. Tak, tohle můžu dát sem. No, moc místo jsem si tady nenechal, ale tak to nepotřebuji. No, tak vyrazíme. Vyrazíme, akorát projela loď. Asi stíne rybářka. Jo, neskusil jsem si člun, ale je to dobrý, teda motor. Oba! No tak pojedu tady na Cipíska. Tak jo. Ty je hustý, jak je tady vidět, kámo. Co? Jak je vidět prostě. Je čisto, jak svině. Ale proto taky na to kameru doufám bylo ideální. Já se trošku porovnám. Tak, krása. Pání to už není, Takže to je jedno vlastně. takže tam ne. Čau. Vejčku. Akorát si přijížděl v Pelkaře, vletěl ten ledňáček a letěl kolem tebe, ty jsi zanešel, viď? Vůbec. Jak jsi přijížděl, tak chtěl před člun. Vůbec, ty vole. Už jsem přemýšlel nad tím, jak to sem strčím. Ale učíš mi tam tyhle drobnosti, prosím tě, jako. Můžeš to podávat, ty věci teda? Můžeš? OK. Super. Paráda. Víš, kolikrát mi připadá, že ty bezzrcadlovky nejsou o tom, že to je jako nějaký lepší výstup, ale že ty věci, ty procesy jsou pro tebe jednodušší, že to může dělat větší retard. Jo, takhle. Nechci být jako zlej, jako víš, ale Jasně, no. je to tak, je to tak. Když některý mladý kluci, co dneska koukám, co fotí jako přírodu a to, tak vole, si ani neuvědomují, že v podstatě prezentují jenom to, co umí ten foťák a ne to, co umí oni. Ty to je smutná realita. A jim to neberu, když je to baví, jako super, vole. Mně se to taky líbí ty dneska, jak se umí ty bezzrcadlovky rychle zastavit, že to udělá, kolik to udělá snímku za sekundu, že dneska už ti fakt super něco uteče, je to mrda, ale... Jasně, nemusíš takový skill mít prostě. Vůbec. Tohle bude, kámo, velký dobrodružo, ty vole, hlavně... No, tak jo. Já jsem to pustil. Ty vole, mám radost. Já taky ne. A teď zároveň, ty půjčeš tady vidíte ten svak, že do toho hlubin, to není příjemné. To vůbec neříkej. Ještě v těch prsačkách. Bych ti se mohl prodlužovat s tím, přímo to. Na tom 30. Ale já tam dám asi trošku zvuk. Jo, dobrý. Pič. To máte za krabici. Ty debílku, vole. Dobře zavazadlo, ty vole. Víš, co to je? No to nevím, vole. Co to je? Jo, na kamerku, No takhle tam dáš, veď.
Mikrofon zavřeš? Jo, to místní správce, no, to je plný malý porybný. Tak to si musím zapsat, ale teda. To si radši zapiš, že na tom přijede a ohlodá ti korek. Už tady klukům to ohlodalo v pruty. No vidíš to, neměli zapsáno? No nevím, co dělali špatně. Ale už to tady teď jako není moc, no, tady ta strana, no, jako fotogenický, vole. Tady ta strana to je pořád vlehný, No tak jako, i tady bych si udělal fotečku. samozřejmě s tím kapnem v ruce to je zase trošku jiný. Právě no. Ale tady to zábradlí a ten nech na těch betonech, to je vždycky pěkný. Je to hezký no. Přítomné místo. To je taková topka. Ale tady je to tady si se fakt fotil všude, vole. Jo, Tam je to asi pěkný na té lávce. tam je to hezký no. Tam je tady ty lávkový a cestový, když někde nějaká rovina. Zábradlí prostě no. Se dělá hezky, Jo, na té železný myslíš tamhle? Tam vzadu, no. Jo, to bylo super. Jako nebyla velká ryba. Nebylo, ale to nevadí vůbec, ty vole, to vůbec není. A já jsem si ještě říkal, ty vole, to bylo ráno, a říkám, ty že jsem tady nechyt listce. A jel jsem pro něj. Ty vole, no. Tak já mám už zabydleno, už si tady topím, když jsem si teda slík bundu, ale asi si budu muset si aspoň mikču, protože úplně takhle to ještě tady od toho sluníčka vytopený není a asi ani nebude. Každopádně pruty mám vlastně tak, jak jsem to nahodil, jeden tady ke zdi a druhý před sebe trošku víc doleva, nevím, jestli jsem to točil, na oba jsem nakrmil pár lopatek, opravdu jenom jemně. Ty půlky s peletkama, s trochu partiklů, hodně tekutý potravy, toho liquid naturálu. Takže jsem to fakt jako podcukroval a uvidíme, že mám tady nachystaný, že ready, půjdu si nějaký PVAčka, montáže, kuličky, klasicky to připravím, abych to pak nemusel dělat třeba ráno, nebo tak, takže si to nachystám a uvidíme, no nějaký ryby jste tady otočili, ale i to bylo pro mě docela jako zajímavý jako vidět, jako i skočí nějaká ryba, byť asi menší. Tak já si jdu připravit montáže na ráno. Nakonec to nám asi trošku jinak. Tohle je vlastně krmák ananas banán ve 20. Tak to pošlu tady do řeky, dám to na trochu delší návazec, protože tam vlastně vím, že je relativně čisto, tam fakt je píseček a pohoda, takže si myslím, že ten kratší návazec by mohl být dobrý. Tady si myslím, že to je víc členitý, takže tam mám nějaký pořádný pevko a krmil jsem tady tím banánem a tím partiklem a tou směsí. Takže to bude na tenhle prut a na ten druhý dám teda rozpustku a ještě ji obalím v pastě. Tam jako předpokládám, že ty ryby prostě zítra by fakt mohly najet. Takže je tam atraktivní krmení, bude tam atraktivní kulička, krátký návazec, úplně nový háček, dvojka, brutálně ostrej. Takže to by mohla být prostě past, která by mohla sklapnout. Jo, opravdu takhle krátký návazec. A když jsem tam dělal to dno, tak si myslím, že není potřeba nic dlouhého. Naopak, aby ta ryba prostě se co nejrychleji špíchla. Tak já si to ještě přitáhnu víc na ten váleček toho mikroobratlíku. No a klasika. Ostříhám konce, zatavím to a jak jsem říkal, tu sakatu, tu rozpustku, tak ještě obalím vlastně do pasty. Yes. Tak. No, mám ji
dost zmrzlou. Já jsem vlastně ještě pastu neskoušel, nějaký jsem objednával, ale ještě jsem je nepoužíval, takže první můj kontakt. No, na to, že je zmrzlá, tak se s ní pracuje dobře. Ještě si vezmu trochu. Já tady mám sebou i tu vychytávku, to jsem dostal na rozkal, tak to zítra vyzkouším. Dneska se mi to už nechce hledat. Právě na obalování pasty, ale tam teda přijde hodně té pasty. Tohle já v obrou vezmu takový 2-3 mm jenom, aby to rychle začalo pracovat, pak i ta kulička. Tyjo, krásně to drží teda. Samozřejmě u některých těch těst, u některých výrobců jsem měl problém, že mi to tak jako praskalo a nedrželo mi to. A tady opravdu z toho udělám krásně celistvou kuličku. No. Já myslím, že tohle vypadá fakt dobře. Ráno, než to tam pošlo, to ještě zakápnu tím bedsmokem. Tak já si udělám i PVAčka a použiju tady to zimní pevko, který by se mělo rychlejší rozpustit než to klasický. Takže do té vody, která má teďka, myslím si, nějakých 8, možná 9 stupňů, nevím. Tak to bude absolutně ideální. Je to znát i jako, že ty vlákna jsou opravdu jemnější. Ta punčocha je taková celá jako lehčí. No a já si dám hek. A to napůlím se tam nějaký kuličky do toho. A možná by bylo lepší si tam dát s těma peletkama ten mix. A trošku si to zadipovat. A jo, to bude lepší. Než to dát takhle na surovo. Trošku to vymazlíme. Nebo asi můžu použít tohle. To bude možná úplně nejlepší. Tak samozřejmě pro úplně maximální atraktivitu, tak tu kuličku vymáchám v esenci. To si myslím, že je úplně nejvíc, co může být. Jako. A nechám to pěkně absorbovat.
první ryba téhletý zimní akce. Už rozhodně můžu říct zimní, protože máme asi -3 teďka, takže to bude opravdu rychlá dokumentace a jdeme ho pustit, protože už je fakt zima. Ale kapr v krásné kondici. A nechci se fotit, ale pojď. Rychle tě zvětšním a jedeme. Super, krasavec. U nás doma ještě sníh, tady bohužel už ne, mohl být na sněhu, ale je to úplně jedno. Tak já si ještě užívám tyhle ty pocity po záběru. Velká paráda, kapra jsem opravdu rychle natočil, rychlá fotka a mazal. Každopádně zafungovala popičovka, IQčko. To mě jako hodně baví, musím říct si, na Vltavě vlastně to docela zahrálo. Je to vlastně obalený v pastě a to se pomaličku odvalí a pak ta popka je už jako klasická zdínavá popka. Takže to si myslím, že je pecka. Takže já ještě chvilku vydržím, půjdu to stáhnout a půjdu spokojeně spinkat.
jsem od toho vlastně 6:30 od rána jsem bez kontaktu. Zajímavý. Bylo vidět chvilku před setměním, že se na korytě ukazovaly ryby, nějaký ryby, něco možná bílá ryba, něco možná nějaký kapr byl, nic jako extra. Spíš jako větší kruhy, než nějaký jako výskoky, ale i to si myslím, že při teplotě té vody a při tom datumu, jaký dneska je zajímavý. Takže jsem tomu dal tak 1,5 2 jakoby tmy. Je nějaký 6:45. Takže jsem tomu dal klid, nechtěl jsem to přehazovat. Chtěl jsem si to přehodit za světla, ale když jsem viděl tu aktivitu, tak jsem si říkal, že radši, než tam dělat nějaký rozruch, tak to tam prostě nechám chvíli ležet a přehodím si to prostě za tmy, tady je vidět, takže by to neměl být problém. Problém je samozřejmě spíš se tam trefit tím pravým prutem, levý je v klidu, to je poslepu takže teďka to půjdu přemlasknout, dám tam doprava zase plovku, jako včera, aby to bylo stejný prostě a uvidíme. Klasická věta. Uvidíme. Klasický závěr. Je to tak. Tak. Já si tady připravím ten pravej. Dám tam ten úspěšný návazec, protože si myslím, že háček ještě úplně ready. Ten je delší o něco, nevím, jestli to hraje roli nebo ne. Teďka tam mám jako hodně krátkej. Háček je naprosto v cajku, takže ho tam nechám. Akorát tam přebiju novou tu kuličku. Dáme tam pořádný pivko. Asi to nebudu nějak zatrakňovat. Nechám to prostě takhle. Vlastně ta pasta na té kulice je dostatečně lákavá. Chtělo to metr, možná o 2 metry dál, ale, nebo chtěl jsem teda, no. Třeba tady to bude zrovna lepší, ale uvidíme, no. Přázovat to teďka nebudu, už teďka, že jsem tam udělal bordel 2 návazema, tak si myslím, že to tam nechám, možná uvidím, no. 6:45, nějakých 3,5 hodinky, no. Tak jestli to za 1,5 hodiny ještě přehodit, uvidíme.
dneska to vystřelilo zhruba o hoďku a půl dřív. Opět pravačka, opět plovka. Tentokrát krásný lisec. Nechce se fotit jako tam ten úplně stejně. Tak, pecka, nebuď tě toho trápit. Nádherná ryba. Strašnou radost mám. Tak pojď. Mám ještě nějaký zhruba 2 hodinky lovu, takže to tam půjdu poslat, respektive levej přehodím a dám ho víc doprava. No, zkusím to takhle, protože ten vlasec celou dobu mlčí, pravá strana dělá záběry, proběsím hodně vlasec, abych tam prostě nedělal žádný rušivý element a myslím si, že by si ty pruty neměly nějak konkurovat nebo se nějak zavírat. Takže zkusím to. No, to je slušně rozjetá koule, to je ten krmák, banán ananas. No jo, přesně, pecka, střed tvrdý, kulička krásně odvoluje, pecka. Fakt je to skvělý, to přišlo v pravý čas na to zimní chytání. Takže... No ty vole, to je hodně. Cítím, jako bych tam přes něco trhnul. Ty vole. Fuj, tak to jsem se jak prase. To jsem tam na něco visel. Nedokážu se tím odhadnout vůbec. Utroufnout si odhadnout velikost ryby. Ale nemusel by to být úplný prcek. Tak, jak jsem to dořekl, tak se objevil. A vypadá to, že to je ta sorta možná co ty dva, ale rozhodně to není žádná obluda, to vypadá.
to teda fest. Kamaráde. Tak mé přání se vyplnilo. Ještě chvíli před zavíračkou to vzal zatím nejlepší z této akce, která už teďka je fakt super. Jako na to, kolik má voda stupňů, tak tohle to je jako velká paráda. Naštvaný bojovník. Tenhle ten fakt docela bojoval. Nejvíc těch ryb, co jsem tady chytil. Skutečná paráda. Nebudu to prodlužovat. Všechno stejný. Stejný místo, stejná nástraha, stejný prut. Pojďeš na pekáču. Byl pohne. Tak já jsem se už pak docela prochlup od toho ranního prcka, už se nedělo vůbec nic. Ráno teda pořádná mlha a klid, bohužel. Doufal jsem, že to prostě bude stupňovat, ale ráno fakt už jenom malé a od té doby nic, takže mě se teda strašně nechce, jakože nikdy se mi nechce balit, jo, ale dneska je to teda extrémní, protože jsem docela rozbitej a venku je fakt jako nevlídno. Asi 1 stupeň, všechno mokrý, jak byla tam mlha, tak opravdu úplně všude všechno mokrý, takže to se mi tak nechce. Přemýšlím tady nechám a prostě odjedu. Tak přátelé, já mám zpoždění, protože akorát tedy, myslím si, že to ten samý parník, akorát tady frčí. A já když jsem přijížděl, tak už jsem měl naložený člun a akorát projížděl a já jsem vyrážel plnej nadšení a očekávání na tuhle akci. No a teď už mám zabaleno, hromada tady, ještě bivak a budu to sázet do člunu a vyrážím k autu. Je to nejhorší tady to, ještě jak je všechno mokrý. Mám ještě jakou starou mivarďáckou podložku, taková rohožka nebo co to je. Tak jsem teďka našel, objevil jsem to po jaký době a krásně to využiju, aspoň ty tašky nemám přímo na tom mokru, abych to neměl všechno špinavý a mokrý. Takže teďka nasázím na člun, vytáhnu klacky a budu se loučit. Ale mírný zklamání, nebudu popírat, že ne, protože jsem fakt doufal, že přijde nějaký sele. Ten čas na to takový byl jako správný, to počasí, jak se umoudřilo, tedy by byly jako aktivnější, takže jsem věřil, že to cinkne konečně ta správná ryba. Došla mi paměť na kartě, tak jsem to musel přepnout na tu interní paměť té Action 5, což je
super, i na té 360. Musím říct, že když jsem takhle na kouze fakt jako s těma DJI produktama jsem strašně spokojený. Jak vydrží baterky, tak celkové ovládání, fungování, obraz, za mě pecka. Takže rozhodně posun k lepšímu. Každopádně k tomu závěru, abych dokončil myšlenku, samozřejmě lehký zklamáčko, protože fakt se to rozjíždělo, ten večer byl skvělej, ráno pak ještě ten malý lisec, takže jsem jako doufal, že přijde ta třešnička, ale nedorazila. A na druhou stranu se ničemu divit, máme 30. listopadu a tohle byla jako skvělá, myslím si už zimní rybačka, začátek zimy, chci ještě hodit deeper do vody, kolik má opravdu stupňů, teďka jsem viděl nějaký storičko od někoho na stojáku, že má voda 2,5 stupně. Což na té řece podle mě bude víc, ale nebude to rozhodně hodně, takže za mě skvělá akce, až to budu zpracovávat doma, tak si myslím, že budu velmi spokojen. Teďka ještě samozřejmě trošku doufám, že tady budu takhle povídat a třeba se to ještě roztočí. Ještě je to v ohni, ale tak, naděje umírá poslední. Tak tohle je konec, to je všechno. Už se nic nestane. To je vždycky takový neštěstí, člověk vytáhne ty pruty už. A už ví, že už prostě žádná ryba nepřibude. Ale bylo to skvělý, bylo to fakt skvělý. Chodil jsem tam deeper, nelenil jsem a voda má 4,8 stupňů. Takže pod 5 stupňů, což si myslím, že prostě je už fakt zimní rybařina. Takže já mám 3 krásné ryby ze začínající zimy, mám mega radost. Ještě jsem si procházel fotky. No, těším se, až to upravím u kompu, vždycky tyhle chvíle mám rád. Každopádně, vy, co jste dokoukali až sem, moc krát vám děkuju, fakt si toho vážím, vím, že tady prostě už je hodně lidí, který mi vyjadřují podporu a podporují mě a koukají na ty videa a doufám, že vás to baví, což mě strašně těší. A vždycky všem říkám, že jakýkoliv váš komentář pod mým videem mi vždycky hrozně pomůže a posouvá to video dál. Takže pokud mi nějaký uštědříte, budu moc rád, mějte se fajn, se vám daří. A díky.